jako na jet vyrazit brzy ráno, třeba před 8, až 2,5 hodiny cesty. A já bych musel nás pak tobě zbojit. Jo, no tak máme sedmý místní auto, ne? Bude slyšet. Takže jako v pohodě. Bude slyšet? Cože? Co bude slyšet? Aha. Co už má jednu učit? A už je středu, kdy právě říct, že to nějaký bude. To zároveň je i komisařem jeho jednotky a zde v tuto chvíli se určitě snaží pracovat na morálce vojáků na jeho úseku. Máme tady to, o čem jsem mluvil, letecké nošení, vojáci zmateně koukají, jestli je jejich nebo nepřítelé, potažmo v té době ještě stále spojence. Uvidíme, co se z toho vyvine. Proč by ne, protože stát ležící na druhé straně hranice je přece stát, s nímž máme spojeneckou smlouvu. Není to tak dávno, co se sovětští vojáci, důstojníci fotili s německými při dělení Polska, při vymezování této hranice. Dokonce se pořádaly společné přehlídky za účasti německých obrněných i sovětských obrněných jednotek. Mám zákaz? Co společně do svátce vedostujeme? No, když se trošku podíváte na oblohu, na ty letadla, napadá mě, že člověk se potom nemůže divit mnoha a mnoha případů v každé válce, kdy dělostřelci střílejí po svých letadlech, protože z tohoto pohledu bych si určitě ty letadla netroufnul identifikovat a ona přátelská palba vyvolaná navíc ještě nějakou tou nervozitou je naprosto normálním projevem každé války. Letadel je na obloze čím dál tím víc. Doufám, že fotíme na opět postoupili. Je třeba si uvědomit, že zde nastupuje zleva armáda, která předtím obsadila většinu Evropy, zatímco na pravé straně jsou vojáci nebo armáda čerstvě postižená stalinskými čistkami, bez velení, bez velitelů. A ono to s tou podporou letadel nemohlo skončit ani jinak, jak právě vidíme. Přesto ještě dobíhá minometná palba. Zřejmě nikdo minometistům nezavolal, že zde je situace již vyřešená. Vojáci jsou odstrojováni, odzbrojováni.
Samozřejmě takový zajatec musí kromě zbraně odevzdat i například opasek, aby ho nemohl buď použít jako zbraň, nebo se na něm eventuálně nemohl oběsit. Okamžitě jsou zajatci používáni k demontáži, opevnění. Piloti letadel, protože v té době si to mohli dovolit úspatek na převahu, tak si letí zkontrolovat své dílo, podívat se, jak přesné byly jejich zásahy, jakou paniku to vyvolou nepřítelé. Díky palbě z minometu vzala na své hranice Sovětského svazu i formálně, neboť vybouchlo její označení. Sledujeme pravoznámý moment z filmu sundavání, likvidování hraniční závory. Přímo na opevněném postu na bunkru sledujeme, jak je sundována vlajka Sovětského svazu. Vlajka jednoho režimu je vyměněna za vlajku režimu. Tady asi není třeba zastírat, že zejména v oblastech západní Ukrajiny, pobaltských států, mnoho občanů Sovětského svazu vítalo německé jednotky jako osvoboditele proti zvůli stalinistického režimu. Ovšem, Němci zde brzo přišli se svými rasovými teoriemi a podporu tohoto obyvatelstva, zejména pak na Ukrajině, velmi rychle ztratili. Tam máš auto. Po předsunuté jednotce se na scéně objevuje trén, motorky, štábní automobily. V tomto vozidle značky Mercedes přijíždí pílové jednotky, představitelé okupační správy. Mezitím zase dle rozkazů jsou mezi zajatci vybíráni komunisté, Židé, komisaři, lidé, kteří jsou nebo byli v té době popravováni. Představitelé NKVD, oni důstojníci v modrých čepicích, jsou odváženi nějakému zřejmě hlubšímu zpracování znalostí o struktuře sovětské politické moci. Popravení jsou odnášeni. Thank you.
Ale už tam udělali červený kříž, už tam je pojedu muziky. Tak na scéně se objevuje okupační správce, je to onen muž s tou nedbale prosulou páskou v černé uniformě. Zdá se, že si nějak se zajaci rozumí, jestli on nebude odsud od někud, někde od Litvínova, od mostu, z našeho regionu. Sudetští Němci neměli k češtině a respektive potom potažmo k ruštině daleko, proto byli na mnoze využívání v takovýchto úlohách. Dostali od Němců místo zbraní nářadí a začnou se podívat na odklízení opevňovacích prostor, jejich demontáži, demolici. Zároveň se tam objevují muži v červeném plášti, nebo muž v červeném plášti, jeho personál. Samozřejmě v roce 1941 si nikdo nemůžeme být jistí, jestli se jedná o lékaře nebo nějakého představitele nacistických rasových teorií, který bude zkoumat zajatce. Stále dochází k popravám těch, kteří se přihlásili nebo byli určeni někým jako představitelé politické moci komunistické strany Sovětského svazu. Tak. Na scéně se objevuje krásné, ale smutné připomenutí toho, že německé ozbrojené síly mnohokrát napadali Sovětský svaz s československými zbraněmi, s kterými nebylo umožněno bránit se našim vlastním vojákům po Mnichovu. Toto je příklad nákladního automobilu Praga. Bylo tam spousta tanků, ručních zbraní, děl. Například při napadení Francie tvořilo 40% německých tankových sil, tvořily československé tanky. O něco málo procent to bylo ještě při napadení Sovětského svazu. Ještě byly stále kompletní divize vyzbrojené jenom zbraněmi zabavenými v Československu nebo už vyrobenými za okupace pro německé ozbrojené síly.